Ahoj, opět tě vítám na kanále AgroDocel u dalšího videa a dneska si řekneme, jak udělat takovou náplň do plněných vlastně papriček. Není to vůbec nic uh, vlastně těžkého. Budem potřebovat k tomu nějakou už uvařenou rýži. Můžou se použít různé druhy té rýže, záleží fakt na chutí každého člověka. Dále to bude nějaký kus salámu. Já do všeho dávám prostě jenom ty obyč věci, ale opět záleží na každém člověku. Ten salám si pěkně vlastně nakrájíme na kolečka, zhruba o tloušce půl centimetru a následně ty kolečka si nakrájíme na takové kostičky. Zhruba půl centimetru na půl centimetru. Pokud se nám ty kostičky budou zdát moc hrubý, můžeme i to nakrájet na jemno. Dále můžeme použít nějaký ten olivový olej k tomu, aby ta směs byla prostě taková vlácnější. Stačí jenom fakt jenom kapička toho oleje a naposled do té směsi dáváme nějakou tu sůl. Všechno máme už daný v té jedné nádobě. Můžeme to všechno zamíchat dohromady. Do tady té směsi pak můžeme přidat uh, nějaký to koření. Jo, záleží hodně uh, na tom, jak to ma moc máte rádi. Samozřejmě, pokud máte rádi salámovou příchuť, dáme víc salámu, pokud ne, tak dáme zase víc rýže. S tím kořením je to naprosto stejný. Pokud budeme mít tu směs, tak už můžeme pak dále plnit. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, proto nezapomeň dávat odběr, komentář, palec nahoru a u dalšího videjka zatím čau.